Ahoj, vítejte u tohohle videa. Dneska se budeme bavit o tom, jak si vybrat dobrou tantrickou masáž. A nejdřív, než vlastně půjdeme do toho jak, tak se podíváme na to, proč. Proč vlastně člověk by mohl chtít jít na tantrickou masáž, proč, z jakých důvodů chodí třeba klienti ke mně na tantrické masáže. Takže důvod číslo 1, hlavní důvod, který slyšívám nejčastěji, tak je uvolnění. Prostě klienti chodí s tím, že mají spoustu stresu v práci, nebo prostě život je celkově hodně rychlý a prostě mají na sobě hodně požadavků. A oni se chtějí uvolnit do hloubky, opravdu vypnout hlavu a vlastně jenom tak být a mít nějakou takovouhle příležitost prostě pro to hluboké uvolnění, pro ten restart celé té bytosti. Takže to bych řekla, že je vlastně nejhlavnější, nejčastější důvod, proč ke mně klienti chodí na tantrickou masáž. A tantrická masáž je na tohle skutečně dobrá. Vždycky jim říkám, tak to jste tady dobře, to jsem ráda, že jste přišli, protože dobrá tantrická masáž tak trvá určitě díl než hodinu, klidně 1,5 hodiny, 2 hodiny. Vlastně moje nejkratší tantrická masáž, kterou já nabízím, tak trvá 2 hodiny. A vlastně je to z toho důvodu, aby to tělo a celá ta bytost se mohlo uvolnit opravdu do hloubky, vlastně aby člověk mohl pustit ty vrstvy toho stresu, které se tam ukládají a které vlastně si sebou nosíme, často o tom ani nevíme, a vlastně které si přinášíme ze dne na den. Tak právě ta délka té masáže napomáhá tomu, že vlastně z těch stresových vrstev se můžeme takhle krásně zbavit. Takže to je vlastně i jeden znak dobré tantrické masáže, že vlastně není určitě za hodinu hotová. Jsou to masáže, které trvají 1,5 hodiny a déle. Potom další důvod, vlastně, se kterým za mnou klienti chodí, je zvědavost. Prostě nikdy nebyli na tantrické masáži, něco si o tom přečetli a vlastně probudilo to v nich nějakou aspiraci, chuť vyzkoušet si něco nového a vlastně možná je nalákalo trochu takové tajemno, které je okolo tantry. A vlastně tahleta zvědavost tak je motivovala k tomu přijít. Tak a to je určitě další jako dobrý důvod, proč jít na tantrickou masáž. Vlastně ta touha, ta otevřenost, ta připravenost vyzkoušet si něco nového. Protože ta tantrická masáž vlastně, nebo dobrá tantrická masáž, tak nám může jednak pomoci se uvolnit, ale jednak taky skrze ní můžeme vlastně poznat nebo být iniciováni do jiného způsobu zacházení s energií, s naší životní, sexuální energií, než na který jsme běžně zvyklí. Vlastně při té tantrické masáži se s erotickou nebo sexuální energií pracuje tak, že vlastně se aktivuje a rozvádí se do celého uvolněného těla a vlastně díky tomu můžeme cítit prostě počitky, vjemy, na které nejsme normálně zvyklí. Vlastně můžeme právě pocítit úplně nový rozměr oživení se, energetizace, propojení se sebou samými, se svým srdcem. A vlastně právě tohle ta tantrická masáž nabízí. Nějaký vhled, nějaké vyzkoušení se na vlastní kůži těch všech zajímavých prožitků. A proto taky dobrá tantrická masáž je ta, která bere v potaz tady tu práci s energií, která vlastně není erotickou službou, kde by prostě bylo cílem přivést člověka k vyvrcholení, ať už jakýmkoliv způsobem, sebevynalézavěji, ale vlastně
Dobrá tantrická masáž je ta, která vlastně skrze smyslnost, skrze hru těch dotyků, skrze to uvolnění dokáže pomoct probudit ty energie v těle a vlastně dokáže pomoct je rozvést do toho celého těla a ještě dál a vlastně dokáže jít vstříc těm krásným, nádherným prožitkům, které jsou třeba jako z jiného světa, prostě rozšířeným stavům vědomí, různým energetickým orgasmům a tak podobně. A vlastně jde tou tantrickou cestou. Takže to je taky znak, jak poznáme dobrou tantrickou masáž. Vlastně další znak dobré tantrické masáže je ten, že slibuje, že bude s tou erotickou energií, s naší životní erotickou energií zacházet vlastně jiným způsobem. Tak. A třetí nejčastější, proč vlastně co slyším od klientů, když přijdou ke mně na tantrickou masáž, tak je vlastně to, že chtějí nějak posunout, obohatit svůj partnerský vztah. Vlastně tantra masáž je nalákala z toho důvodu, že vlastně chtějí načerpat nějakou inspiraci do svého vztahu, chtějí prostě nacítit si nějaký nový způsob toho dotyku, tak, aby vlastně mohli ho sami zažít a potom ho přinést do toho svého vztahu a obdarovat svého partnera nebo partnerku. Což je určitě taky další super a úžasný důvod, proč jít na tantrickou masáž a dává to veliký smysl. A vlastně určitě na tohle je tantrická masáž moc dobrá a je to taky jeden ze způsobů, jak poznáte, že jste na dobré tantrické masáži nebo že jste absolvovali dobrou tantrickou masáž, tak, že se po té masáži cítíte vlastně skutečně jako pozvednutí a právě, že máte chuť, vlastně těšíte se na toho svého partnera, máte otevřené srdce a máte vlastně chuť s ním sdílet všechny ty prožitky a vlastně máte chuť se s ním propojit na úrovni srdce, možná cítíte prostě znovu větší lásku a vlastně je to masáž, která vás jako krásně otevírá, je to čistá, krásná masáž, která vás vlastně posouvá blíž k tomu vašemu partnerovi nebo partnerce a vlastně můžete si z ní vzít inspiraci právě do toho vašeho vztahu a do intimity. Tak vlastně, když takhle se cítíte po té tantrické masáži, tak nejspíš jste byli na dobré tantrické masáži. Tak jo, takže to by byly 3 znaky nebo 3 takové klíče, jak si vybrat dobrou tantrickou masáž. Vlastně mluvila jsem o té délce trvání, že vlastně dobrá tantrická masáž trvá minimálně 1,5 hodiny a déle, právě proto, aby se to naše tělo mohlo krásně uvolnit, opravdu do hloubky. Potom, že se tam pracuje s naší erotickou, sexuální, životní energií jiným způsobem. A 3. znak byl vlastně teda už post, ale jak se cítíme vlastně po té tantrické masáži, jestli se cítíme nabití, oživení, plní energie a vlastně třeba i s nějakou chutí přinést do svého partnerského vztahu něco nového. Prostě když odcházíme s otevřeným srdcem, odpočatí, s jasnou hlavou, tak víme, že jsme byli na dobré tantrické masáži. Tak jo, tak to bude ode mě v tomhle videu dneska všechno. Děkuju moc za pozornost a budu se těšit někdy příště. Tak ahoj.